Byla jednou jedna kočička, která se jmenovala Micinka. Micinka měla bratříčka Mourka a oba byli velmi zvědavé koťátka. Jednoho dne se rozhodli, že se vydají na dobrodružství do nedalekého lesa, aby našli tajemný květ, o kterém se vyprávěly legendy. Les byl plný zvuku a vůní a koťátka byla nadšená z každého nového objevu. Skákala od stromu ke stromu, sledovala motýly a poslouchala ptačí zpěv, ale cesta nebyla snadná. Museli překonat potůček, vyhnout se ježkovi a najít správnou cestu mezi hustými keři. Když už byli skoro u cíle, objevili malou louku plnou barevných květů. A uprostřed louky stál onen tajemný květ, zářící všemi barvami duhy. Micinka a Mourek byli ohromeni jeho krásou a jemnou vůní. Opatrně ho natrhli a vrátili se domů, kde jim maminka kočka připravila slavnostní večeři na oslavu jejich úspěchu. A tak skončilo jejich malé dobrodružství, ale věděli, že to byl jen začátek mnoha dalších, které je čekají. A tajemný květ? Ten jim přinesl štěstí a radost do jejich kočičího života. A teď, když je pohádka u konce, je čas jít spát. Dobrou noc, malé koťátko, ať se ti zdají sladké sny plné dobrodružství.